A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jana Plotková. Jana Plotková, známá česká herečka, ostatně taky dostala Českýho lva, že jo, za film Protektor. To už je dávno. To je jedno a dostala jste ho, je váš. A hrající intenzivně i teď, což je dobře, že jo. To je neuvěřitelný, no. No. Tam je zajímavé, že u těch filmů se to povedlo to nějak natočit. Teď je problém, kdy to uvést, teda u těch filmů. Je velká tlačenice, no. No, na rozdíl od televizí, který to nějak odprku. Vy jste dělala ale zajímavý film, jsem koukal teďko, který bude mít premiéru. To s tím vlakem, že jo? Jo. A co to je? No teď ve čtvrtek máme premiéru a je to film Jirky Havelky, jmenuje se to Mimořádná událost. Mimořádná událost. A je to fakt mimořádná událost. No to je vlak, co jede sám, nebo co, že jo? No, ale mě na to strašně bavilo, že to je, ono se to opravdu stalo, ano. Ačkoliv první titulek je, že to je podle neskutečného příběhu. Ano. Ale on je opravdu neskutečný. Neskutečný. Celá ta situace trvala zhruba 14 minut a my to máme na hodinu a čtvrt. A skutečně ten vlak se rozjel. A tam je dobrý to, že vlak, když se rozjede, což já jsem nevěděla, taková ta lokálka, tak když to přesáhne rychlost 4 km za hodinu, tak se zavřou všechny dveře, takže vy nemůžete ani dovnitř, ani ven. Takový bezpečnostní opatření, aby se zabili všichni. Ale to, že už tam nefunguje záchranná brzda a takovýhle ty věci, to je jedno, ale prostě ty dveře se zamknou. Zavřou. No je to prostě bezpečný, aby nikdo nevypadl během toho. No, nevyskočil a nenechal ty ostatní. A ty lidi nevěděli, co se děje. A tak Jirka to tehdy někde našel, to je tady tu noticku, že se to přihodilo. A tak začal do toho šťourat víc a našel tweety jednoho chlapce, který byl v tom vlaku a tweetoval. Něco v tom smyslu, že tady už se lidi loučej prostě se svýma rodinama, že opravdu tady všichni umřem. Počkejte, ale jak rychle jel ten vlak? No 5 km/h. To je hrozně divný. Loučit se v tak pomalý rychlosti mně přijde úplně nedůstojný. Mně to přijde geniální. Loučím se s vámi a teď ono to jede. Tam jde vedle chlap a předejde nás. No. Tam, tak tady končíme, hele. Pak jde pes a přepěhne. Možná někde se to rozjelo i na 10 km. Že se to rozjelo, jo, jo. No, ale tak oni se fakt loučili a on potom napsal tweet. Prožíváme tady takové malé české 11. září. No, já bych řekl takový 12. září. Jako. No a tak Jirka se toho chytil a to je jako komediální příběh teda? Je, no. Je. Ale to je tak absurdní, že to je opravdu, jako pro mě to je absurdní komedie podle skutečného příběhu, ale neskutečného příběhu. No ne, tak je to krásně, je to neskutečně absurdní, ano. Ale stalo se to. A já jsem ještě k tomu dostal informaci tady od kolegy, co tady pracuje s náma, našou Bartka, že tam se používala nová zadní projekce. No. Že to je vlastně dělaný s těma letkama v pozadí, na kterých se promítalo to pozadí jako ubíhající trať. No to byly ale obrovské jako ledstiny. No, víceméně jsme takový první film v Evropě, který použil takhle obrovské ledstiny. Takže my jsme stáli musíte v hangáru. Říkat ledstiny. A co jsem řekla? Ledstiny. Ledstiny, tak ledky. Ledky. Ledkové stěny. Ano, takový obrovský stěny. Vlastně obrovský obrazovky, dá se říct. Jedna televize vedle druhý. No. No a my jsme stáli v tom hangáru, v tom vlaku. A tohle se nás No a to je krásný. Tak, no nám bylo blbě teda první den z toho. Vy jste se koukali z okna, ale to nesmíte. Nesmíte se koukat ani naklánět z okna. No to už jsme pak věděli, takže už to bylo dobrý. Ale jako ten první... Je to vlastně moderní zadní projekce, co se kdysi používala. Ale ta byla všude. No, ale teďko je to moderní, takže ono to bude vypadat asi velmi důvěryhodně na obraze. Jo, to myslím, že fakt nepoznáte, ale co ještě byla, co mě teda hrozně bavilo, jak jsme měli postavený ten vlak, tady byly ty moderní LED stěny. No. A takhle vepředu a vzadu toho vlaku byly takový trámy velký. A měli jsme dva pány, který, když se rozjela akce, tak vždycky tak jako dopadli na ten trám, aby ten vlak se trošku hejbnul, aby to vypadalo, že jedeme přes ty Pražce. Aby to trýclo. A první den teda chudáci ještě byli jenom na těch a druhý den, když jsme přišli, tak tam měli už připravený polštářky, tady měli krabici, kam si dávali čaj, bábovku a vždycky v té akci takhle tam hopsali. To bylo geniální. No, to je ono. To je z toho filmu. Jo. No vidíte, to vypadá to pořadí výborně. Lepší jak televize. No,
No to se prostřihne takhle vlak a je to iluze dokonalá. A to, jak říkáte, že drcli, to já zažil kolegu herce, který dělal, že jede na koni při rozhovoru, ale měl ho na ramenou rekvizitáře. Tak to je ještě horší. No. No a to nevíte, s kým máte mluvit, jestli s tím rekvizitářem nebo s tím kolegou. No. No ale tak u filmu je tohle běžný. No ale jinak vy jste taky taková ta velmi intenzivní venkovanka, že jo? No teď úplně ne. Ne? Teď jsem spíš městský typ. Jo. No, no, že jste taková ta pěstitelka, nebo co? No taky ne, tak jednak je zima. Teď no, nemám to je pravda, co pěstovat, teď, je teď jsem trošku nešťastná. Ale jinak samozřejmě, když to jde, tak no, ty jahody. No ne jahody, ale koukal jsem, že vy kosíte, nebo co? No. Jo. No. Já jsem totiž jednou kosil taky. A už jste nikdy nepokračoval? Ne, já jsem kdysi takovej velký palouk, jsem furt někomu říkal, jestli by nám to nepokosil kdysi v komunismu na venkově, a oni všichni říkali, pokosit to sám. Až já jsem řekl, tak dobře, když chcete, a pokosil jsem to. A pak jste se cítil jak? Pak jsem nedřív nic necítil a pak jsem asi 4 dny ležel v té pozici toho žnutí, jako. A takhle jsem chodil i doma, potom jsem chodil pořád jako v nápřahu. No, ono to je strašně náročné. A nechápu, že vás to může bavit. No, protože ono potom, když dostanu ten rytmus, no, tak mě to, a jde mi to, no, tak je to dobrý. Ale já vydržím třeba tak 15, půl hodiny maximálně. Jako nedá se to 4 hodiny, to už bych potom no, byla jak ty. No, já jsem si taky dělal ale takhle to trošku to, ale musím taky říct, že můj partner Filip to vždycky musí dorovnat, protože někdy to vožužlám, tu trávu. To dělali sousedi tenkrát, že říkali, a co ty fousy? No. No. A já jsem mu říkal, ty vezmu při příštím kosení, že? No. No, ale to mě zaujalo, protože já myslím, že dneska moc žen takhle nekosí. Mě to strašně baví. Jo. Že vlastně, když to můžu dělat takhle fyzicky, tak mě to baví. Samozřejmě mám i ten křovinořez. Myslím, že také se tomu říká. Muzika, no. No, ale je to těžký, dělá to hluk, je to vlastně nepříjemný a ta kosa je tichá. No tak křovinoře zřve jak tůr, no. Ale třeba naklepat kosu si taky umíte? To ne. Nechávám na Filipovinu. To dělá partner, jako. Mm-hmm. No ne, vy máte v Krkonoších nebo kde máte, mm-hmm, jako, že jo? No tak vy jste takový ty, co teda si to užívá jako rekreaci, nejste ty, co mají políčko a mají nějaký vlastní produkty. No, ale do budoucna bychom chtěli. Jo? No. A co byste chtěli? Já chci určitě jahody, mrkev, hrášek, řetkvičky, cibule, asi pár brambor. Takhle, ono bude rychlejší, řeknete, co teda nechcete tam jít. No to, co mi tam neporoste, což vypadá na melouny. No tak vy jste tam vejš asi trošku. Právě. No. Takže tam se mi to asi nechytí, ale možná si prosadím skleník. To dneska má každý bazén, skleník. No a ten skleník, ten je podstatný. Ideální je bazén ve skleníku, že se to dá využívat na obory. Tam můžete vyráchat a pak si utrhnout no, kytičku na závěr. My jsme to právě teď řešili. Jo. No já bych nejradši vlastně ten skleník napojila už na ten dům, že bych vyšla z obýváku rovnou do skleníku, mm-hmm, kde je příjemně, hezký klima, jsou tam ty byliny, jsou tam ty květy, no, hezký, jídlo. Hezký klima. No jak? Vlhko, já to mám strašně ráda. No je tam vedro, ale v létě. No. No. Mě je tady zima třeba. To každému tady. Tady je prostě zima. Vlastně, to je postcovidová teplota taková, postpandemická, protože se dlouho netopilo. Tak. To je pravda. No ale tak vy jste taková teplomilná, vy jste si stěžovala, když jsme se potkali, že jste studená. No. Jo. A kolik vy tak potřebujete stupňů, prosím vás? No, tak třeba do vody 25, vejš? Ne, do vody ne, doma myslím. Jo, doma? No, já myslím, že jsme na těch 23, no. 23. Já myslím, že tohle by ženy měly sdělovat partnerům, jo? Když se seznámějí. No, protože ta žena může přijít velmi draho někdy. A já myslím, že teď přijdu velmi draho. No, protože když zjistíte, že máte 26 jako stupňově, no, tak to jako pak ty účty, to jako opravdu je rozdíl, že jo? Zatímco třeba 18 může... No. Lítat po zahradě a nemusíte tolik topit. A vůbec se na to nebere zřetel. Já vždycky čtu, ženy potřebují vyšší teplotu než muži o něco, mm-hmm, jako že to je daný. To chápu, no ale tak měly by ženy včas sdělovat, kolik je ta jejich životní teplota pro ten přirozený život, nebo to, protože 23, no tak je to tak je to na čáře. Je to dost. Jo, já nerad vidím přes 22. Jo. No ne, protože já si pak můžu spočítat, kolik megawatt hodin stojíte vlastně, že jo?
No já vím, no. No a teď jste podražila, to víte. No. ale ještě nevíme o kolik, no. No o dost, jako každý ono zdražení jako takový je pěkný a když je ještě žena teplomilná takhle a má to hodně vysoko ten teplotní stupeň, který potřebuje, tak to... No tak uvidíme, co to přinese za tuhle sezónu, kolik jsme protopili, jestli pak třeba nebude lepší mě vzít rovnou někam do teplých krajin. Nebo se rozejít radši, nebo tak. No, tak... Promiň, teď jsem se díval na účet. Jano, hrozně mě to mrzí, ale na to nemám. Nemám na to, abych s tebou byl. No ale tak když potom přinesu domů ty brambory, co jsem vypěstovala, tak by to mohlo být tak šul nul. Brambory, no tak... No jídlo. Někde je ušetříme. Já, vy jste taková idealistka trošku. Ve všem. Ve všem? A to je hezký. To je to nejlepší, co můžete mít. Mě to baví. Mě to baví. To je to nejlepší, co můžete mít. A prosím vás, vy máte ještě teďko v tom čekacím maratonu těch filmů ještě nějaký filmy z loňska? Asi dva nebo tři ještě, ne? No, jeden, ten už měl mít premiéru minulý rok. No, to je který? S Irenou Pavláskovou. Vánoční příběh. Vánoční. A ten bude mít teda před Vánocema premiéru. Mm-hmm. A pak jsme točili s Rudou Havlíkem, jsme byli na 5 týdnů v Thajsku. Jo, vy jste byla 5 týdnů v Thajsku? Mm. Jsem koukal taky, to je dobrý natáčení. To bylo fantastický. Jo. No, to bylo nádherné. Co vám líbilo tam? Strašně. Jo. Strašně se mi... Já jsem byla poprvé v Asii. Aha. V Thajsku, takže jsem si to hrozně užila. A vy jste tam měli docela dlouhý volna, že jo? Neměli právě. Já jsem měl řečet, že jste měli 10 dní volno, nebo... Ne. My jsme jenom dotočili dřív, takže nakonec jsme měli 5 dní před odjezdem, jsme měli volno, zhruba 5 dní. Ale jinak jsme točili, měli jsme třeba jeden den volno. No tak to je druhý film. To je druhý film. A pak další rok bude ještě jeden. Ještě jeden. S Tomášem Mašínem Němá tajemství. Aha, ten už je taky hotový? Mm. Tak, no tak vy máte takovou šňůru. Já už mám naděláno, no. No a to je krásný. Daří se vám? No, teď se dařilo, teď se dařilo. To nás těší. Jana Plotková.